Dobrý den. To, co vidíte tady, je QR kód. Když ho naskenujete do vaší mobilní aplikace, podpoříte práci celého týmu DVTV. Třeba koupí ročního členství v DVTV Extra. V tom případě nám nezapomeňte do poznámky uvést kontakt na vás, ideálně mailový. Ať si vás najdeme a poděkujeme. Tak děkujeme. Mimochodem, tohle to je... To je peklo. Vy jste byl vlastně jako casting na tuhle postavu, z mého pohledu se povedlo absolutně, protože tohle je Ivan Jonák v 90. letech, to jste vy teď. A za mě, zvlášť k tomu, že ta jedna polovina je trošku jako rozostřená, rozhrněná, tak to vypadá úplně stejně. No, je to jako... A zajímavý na tom je, že vy jste přesto musel projít castingem, jako konkurzem. No, on to úplně jako konkurs nebo casting, jako v tom slova smyslu právě jako nebylo. Ona mě volala castingová agentura Mirka Hyžíková, že jsem jako v užším výběru musel jsem podstoupit kamerové zkoušky. Mm-hmm. Ale jako, že bych byl třeba někde mezi 50 jako adeptama na Jonáka, tak to tak úplně nebylo. Jsem si představoval právě, že tam někde ještě bylo 15 dalších jako Ivanů Jonáků potenciální. Je možný, že bylo, ale já o nich nevím. Já jsem akorát dojel na Kavčí hory jakoby na kamerové zkoušky. Mm-hmm. Ty proběhly a nějak to takhle dopadlo nakonec. Takhle. Vám v určitý okamžik muselo dojít, protože předpokládám, že jste Ivana Jonáka znal jako tu postavu prostě no, z historie české, že jste mu podobný. No tak když jsem si pak dal na hlavu tu ovci, tak jo. Bez ovce. Jako bez ovce úplně jako si troufám tvrdit, že jako moc ne, ale tak jako možná tam nějaká podobnost jako je, no. No a abych to... Asi mám nějaký jako fyzický jako společný rysy, no. Jsme takový jako hubeňouři oba. Jo. No. Jako lunt. Jako lunt, no, přesně. No, postavu Ivana Jonáka, který byl mimo jiné odsouzený na 18 let vězení za objednání vraždy své manželky v minulosti, hrajete v novém seriálu České televize, který se jmenuje 90, mm-hmm. který mapuje vlastně je na některých známých jako figurách z jiných seriálů detektivních vlastně známé kriminální případy z první poloviny a potom i druhé poloviny 90. let. A i když ta vaše role je v podstatě epizodní, ano, protože dostala ne úplně velký prostor v tom prvním dílu, mám pocit, že o něco větší možná v tom druhém dílu. Tak vlastně nejvíc reakcí jsem zaznamenal právě na vás, no, na to, jak jste ho stvárnil. Já teda taky a vlastně mi to trošičku trapný, no, protože přece to není seriál Ivan Jonák, ale 90. A jako, no, tak hold, asi si spousta lidí toho Jonáka, myslím, že to díky tomu, že spousta lidí si Ivana Jonáka pamatuje. Pardon, to jste vy nebo no, Ivan? To je jedno. Že si ho pamatuje a vlastně se ta proměna panu Valešovi klukům z Maskérny tak povedla, že asi díky tomu hlavně to přitáhlo tolik pozornosti. Ale říkám, no, prostě jsou to 90 na Ivan Jonák. No. No a když tedy od Ivana Jonáka odstoupíme, tak ten první díl 90 vidělo skoro 2 miliony diváků a třeba sociální sítě toho opravdu byly jako plné komentářů, prostě recenzí a reakcí a tak dále. Zajímalo by mě, jestli vás překvapil ten ohlas. Já nemám sociální sítě a je mi to úplně jedno. Ale říkal mi... Tak říkal, věřte mi, že to tak bylo na sociální sítě. Já vám věřím, ale mě říkal pan Bamba z České televize, že to číslo bylo nějakých 1 900 000, což je teda fenomenální úspěch. A já jako... Pro mě se, já nepotřebuji k tomu komentáře, jako já vidím to číslo a říkám si, OK, povedlo se to. Jo. A já mám rád práci pana režisera Bebiaka, jsem jako velký fanda seriálu Případy prvního oddělení. Ale tak nějak jako vidět, že to psal někdo, kdo to zažil, no. Že to není vycucaný z prstu. Jasně. Je to navíc, jako, teď, aby to neznělo jak nafoukaně, většinou to bývá dobře obsazený, ty seriály a... Má to pro mě, mám rád ještě navíc detektivky, takže to není taková jako, že slátanina prostě a tak možná i díky tomu to mělo takovýhle úspěch, že pan Bebek dělá takovouhle poctivou práci. Ještě vám neříkají lidé Ivane. No, občas se mi to stane. No. Jako opravdu. No. Včera jsem byl tady nedaleko s kolenem bolavým, tak říkám, a přišel Ivan. Jo. Tak se jako dávají pozor na mě. No. Skoro bych řekl, že po příští neděli se to úplně nezlepší. No. A tak já naštěstí nikam nechodím, takže já jsem furt někde s kočárkem. Kde máte sociální sítě a nikam nechodíte? No, tak chodíte do práce občas. Já chodím občas do práce, což teď taky úplně moc ne, ale jako já jsem povětšinou někde se psem a s kočárkem venku, takže jako a dělám takový tu niňu, tu blbečku, takže to je v pohodě. No, malej ještě nemluví, takže to mi tak neříká, tomu nerozumí ještě. Jak moc do hloubky jste při přípravě vlastně vašich rolí šli? Zajímalo by mě, jako co jste si, buď o vlastní vůli, nebo co jste si musel o Ivanu Jonákovi nastudovat? No,
Na mě nabít Pepa Mareš, vlastně scenárista toho. Jasně, nějaký jakoby, bývalý kriminalista. Ano, bývalý kriminalista, bývalý vlastně velitel prvního oddělení, tak mi nabít nějaký jakoby věci k tomu případu. Jakože by, můj... by on vás nabrýfoval. No, jedna věc. Druhá věc, tatínek mýho kamaráda, který shodou okolností přednedávnem začal na prvním oddělení taky pracovat, plukovník Kloubek, který loni zemřel bohužel na covid, tak ten vyšetřoval přímo ten případ. Takže ten mi leco sdělil. Z první ruky vlastně. Jsem to měl z první ruky, no. A pak je jako zvláštní, že znám i lidi, kteří tam třeba chodili, kteří se s ním kamarádili, takže mi taky spoustu věcí jako pověděli, takže vlastně se to na mě sesypalo ze dvou stran, když se jako dozvěděli, že budu tohohle paňáca hrát. No, tak jako člověk se ledacos dozvěděl, no. Jenom, pardon, ještě promiňte, ještě pikantní věc, že můj jakoby velmi dobrý kamarád a spolužák z Damu, on potom byl majitelem Discolandu Sylvie. Ono se to teda nemenovalo Sylvie. Po něm, po Jonákovi. Jonákovi, no. Jmenovalo se to Charisma. A už to teda nebyl jako podnik toho typu, co za Ivana Jonáka. Byla to normální diskotéka, kde se jí vařilo. Ale je to takový jako pika. Já jsem vlastně, samozřejmě, já jsem byl puberták v Kolíně v těch dobách, kde tam jako šéfoval pan Jonák, ale takže jsem logicky jako starosti o Discoland neměl. Ale pak jsem se tam jako byl párkrát podívat v té Charismě a bylo zvláštní, že spousta těch figur evidentně z té doby pana Jonáka se tam furt tak jako okolo ochomejtalo.